Pane Frtělo, co ve vás aktuálně převládá? Je to vztek nebo zklamání? Já myslím, že jsme ten zápas prohráli v prvním polčasu, kdy jsme neproměnili 4 góly a to je všechno, co k tomu můžu říct. Přitom jste hráli téměř celý zápas proti 10 a dali jste i první gól. Byl důležitý v tom, že jste se mohli uklidnit díky tomu? Kdybychom dali druhý gól, se uklidníme, ale to je všechno. Právě na to chci navázat, jestli si myslíte, že už v tom prvním poločase se ten zápas dal kompletně zlomit. Tak netvrdím, že kompletně, ale měli jsme k tomu velkou příležitost. Jak si pak vysvětlit ten závěr? Bylo to o síle Sparty nebo o tom, že třeba jste potom znervoznili určitým stylem? K tomu se nebudu vyjadřovat vůbec. Co vás teď čeká směrem do off-season? Co je ta věc, na které chcete pracovat? Tak všichni vědí, že jsme, co se týče defenzivy, udělali velký kus práce, ale trápí nás proměňování golových příležitostí, co jsme ji dneska ukázali.